dávno učilo, pokud je tady někdo mezi vámi, kdo o tom návrhu ještě neví. My se furt učíme. Tady se ještě furt učíme, ano, univerzita 3. věku navazuje krásně a vlastně dnešní tady beseda taky navazuje, aby jsme se zase dozvěděli něco krásného nového. Děkujeme pánům, že si tady připravili úplně, já se teda těším velmi, besedu o tom, jak to u nás na železnici tady chodilo. A už vám předám slovo, jestli byste se taky představili. Jo. Děkuji. Já jsem Tomáš Palatý a vlastně ta idea uspořádat takový večer nebo vlastně přednášku s besedou mě napadla při jednom z předchozích večerů, čili jsme se dali do řeči. Lidi začali vyprávět různé historky, které se týkaly železnice, jak jsem si říkal, že by byl docela dobrý nápad uspořádat právě o tom samostatný večer, kde bychom vlastně si mohli o tom popovídat jednak teda zejména o minulosti, ale i o přítomnosti a nějakých výhledech do budoucna. A já bych tady rád přivítal vzácného hosta, pana Martina Navrátila z Knihovny Českých drah, autora jedné z posledních, vlastně asi poslední publikace o posázavské dráze. Tuž má. Dobré odpoledne. Krásná těla. Doufám, že mezi vámi nejsou nějací velcí odborníci. No, to právě, že ne. Předem se omlouvám za případné místní neznalosti. Abych se uvedl, já jsem Martin Navrátil, pracuji v knihovně ČD v Kralupech a bydlištěm jsem z východních Čech. Samozřejmě tady tu oblast a tu trať mám velice rád, párkrát jsem tu byl, ale jako tu místní znalost nemám úplně takovou 100%, takže mi to když tak odpustí. No to my jsme chtěli vlastně pojmout tak, že to bude vzájemné. To znamená, že vlastně ty informace můžou proudit oběma směry. To znamená, že od vás byste rádi třeba získali nějaký, co vás prostě napadne v souvislosti s železnicí tady, nějaké vzpomínky nebo události, které se týkaly vlastně té historie. Já šáhnu hluboko do historie, že letos vlastně je to 200 let, co jsme si oslavili tak jako trošku v tichosti první evropskou dráhu koně spřeženou na evropském kontinentě, která vedla, to jistě víte, z Lince do Českých Budějovic. Že vůbec první dráha byla v Anglii, pak tady byly ještě 2 koňské dráhy, ale ty už jsou méně známý. No a ty koňky tak odstartovaly velkou výstavbu železnice v celé Evropě. Takže tady máte mapu z roku 1845, kterou dělali němečtí kolegové a kde zakreslili všechny železnice v Čechách a na Moravě, tak vidíte, že jich mnoho není, plus nějaké ještě jsou plánované. No, ale to se velice rychle změnilo, že začaly dráhy jako houby po dešti. Nejprve v podstatě stavěl stát, to je ta hlavní dráha, která vede přes Prahu, která obočuje z Ferdinandky, to je tady ta svislá, která vede vlastně z Haliče směrem do Vídně. A pak se k tomu přidal velice rychle soukromý sektor. No, takhle vypadají dráhy u nás dneska, trošku jsem to ukousal, to není tak zajímavý. Samozřejmě ty železnice se potýkají neustále s různými problémy. Teďka jsme v takové té době, kdy silniční doprava a vůbec restrukturalizace průmyslu, tak plus samozřejmě nároky cestujících, tak tu pozici železnice jako dosti omezují, i když jsou tady různé vize, tak jak by někde se ta železnice dala mnohem vylepšit, zrychlit, zlepšit, zkapacitnit, ale v podstatě se to začíná jako profilovat na takové 2 skupiny, šance, ty tratě, kde ta šance je velká, znamená, jsou většinou nějaké tratě podél velkých měst, plus nějaké hlavní spojnice různých regionů a plus to ostatní, kde se vlastně podepisuje všechno to negativní, co se děje, to znamená hlavně pokles nákladní dopravy a samozřejmě růst nákladů na údržbu těch tratí, takže výsledkem je, že se občas nějaký ty tratě zruší, že se osobní doprava někde zastaví a podobně. No, čeká vlastně to i spoustu drah u nás teďka. Nakonec vy to tady znáte dobře, protože tady už ten zářez jeden byl.
Když se podíváme, jak ty tratě vznikaly, tady máte takový schémátko z počátku 90. let, kde jsou všechny ty tratě posádského Pacifiku až do Čerčan. Takže první vznikaly České obchodní dráhy, to byla čistě soukromá společnost založená panem Muzikou a stavěla řepné dráhy, které byly hlavně v severovýchodních Čechách, tam jich postavili asi 10 a k tomu patřila jedna dráha směrem na Plzeň a posádský Pacifik, ale jenom do Modra, protože tam celkem nešlo o to, aby se tam vozili lidi, ale aby se vozili věci, suroviny do cukrovaru a výrobky z cukrovaru, takže v ostatní bylo v podstatě vedlejší. Jo, ty náklady na to dovozní do cukrovaru, tak ty byly tehdy velice vysoký. V podstatě jízdný bylo taky velice vysoký, takže proto lidi chodili spíš pěšky. A ty náklady, ty nákladní vlaky je docela s podivem, že se to mohlo uživit. Ona nebyla moc jako silniční doprava, ale konkurovaly tomu třeba povozy u těch cukrovarů, takže je dost zajímavý, že díky cukrovaru u nás vznikla velká spousta dráh a z nich spousta se jich jako udržela do dneška. No, takže když budeme pokračovat výstavbou, tak teďka začne ten pravý Pacifik. Tak ten začal stavbou úseku z Čerčan kvůli kamenolomům u Krhanic a v Požárech, dnešní Prosečnici. Takže vznikla tato krátká dráha vedoucí z Čerčan v podstatě k Lomu a do Požár. A ta byla otevřena v roce 1897. Ale to už byla v té době výstavba, protože už bylo jasné, jak ta síť má vypadat. V té době už byla výstavba trati té hlavní do Dobříše, to znamená, ta se napojila v Modřanech na ty české obchodní dráhy, vedla až do Dobříše a měla samozřejmě z Vraného, přesně z Odbočky z Kochovice, pokračovat napojením na tu stávající trať do Prosečnice. Takže v září 1897 se otevřela trať do Dobříše, pak se prodloužila dráha až do Jílového Prahy směrem z Prosečnice. To bylo vlastně stejný den, 22.9.1897. No a pak čekal ten nejtěžší úsek stavebně, a to je vlastně z Jílového do Vraného nebo na Odbočku z Kuchovice. A ten byl otevřen už 1. května 1900, včetně těch šílených staveb, které tam jsou. Docela s podívem, jak to, samozřejmě tam byly nasazeny stovky, v nějakých chvílích až 1000 lidí, ale v podstatě jedinou mechanizací byly půvozy a nějaký náspěch nebo něco, tak to se žádný bagry neexistovaly, to se všechno dělalo metodou ztraceného lešení a všude se to sypalo ručně z těch půvozů, takže jako, proto tam musela být obrovská síla, ale jako, když si představíme nějaký montážní práce třeba na nítování mostu, tak je to docela takový, že v dnešní době si to nelze představit. Můžu se prosím zeptat k té mapě, ty čísla do těch zastávek, to jsou kilometráže? To jsou kilometry, já bych to tady neraz rozpytoval, protože tady je to poměrně složitý. Jo, vždycky každý úsek má nějakou svoji kilometráž a historicky je to všechno dělané tak, že všechny kilometráže vedly a vedou z Vídně. Takže jelikož z Čerčan ta trať vychází směrem na Vídeň, tak v podstatě ta kilometráž jde do zpátku. Jo, a v Modřanech se napojuje český obchodní dráhy, který měli zase jinou kilometráž. Takže jediný, co je tady jako takový klíčový, je, že kilometráž nezačíná v Praze, ale začíná v Dobříši, kde je 0 a končí v podstatě v Praze. Ale zase tam je to jinak, protože končí ve Vršovicích, kde se napojuje na dráhu Císaře Františka. Ta kilometráž končí v Modřanech. No, ano, přesně tak. Děkuju za upřesnění. Další trati byla vlečka do cementárny Podolí, se ještě potom vrátím, takový ocásek nahoře, ale docela důležitý. Tak tady jsou nějaké začátky českých obchodních drah. Tady máme
máme stanici Nusle Vršovice. V roce 1883 byl zahájen provoz Posádského Pacifiku, tedy českých obchodních drah. Červenou barvou, tak jsou vyznačeny koleje, kam ty vlaky Pacifiku jezdily. Ty byly v podstatě jejich na společném nádraží. Ty modré koleje, to jsou dráhy císaře Františka Josefa. Na pravé části tam chybí pražská spojovací dráha, která vedla na Smíchov. To byla v podstatě taky státní dráha z začátku KFB. Takže společnost českých obchodních dráh nechala postavit, jak jsem říkal, ty cukrovarské dráhy, těch byla zhruba 10. Takhle vypadaly nějaké stanice, zleva jsou známá stanice Michleš, než ji představil, se snesl tunel, pak je neznámá stanice Krč, a pak jsou Modřany, dominuje samozřejmě cukrovár. Takže v podstatě nějaký přepravy pro cukrovár, ty už tam fungovaly v době, kdy se ta železnice dokončovala, takže někdy odhaduje se na podzim 1881, ale samozřejmě to není úplně jasný. Ale do oficiálního provozu i pro cestující byla uvedena 1. března 1882. Zajímavé je to, že samozřejmě později byla zestátněna 1894 a to bylo v době, když už byla od roku 1885 vyměněna se společností rakouských lokálních dráh za nějakou jinou, já vám teďka z hlavy neřeknu jakou, někde ve východních Čechách, tuším, že jo. Takže je to zvláštní tím, že vlastně se změnil majitel, změnilo se trošičku fungování, takže pozoruhodný je třeba to, že pokud se dělaly nějaké stavební úpravy nebo vzniklo nový nádraží, tak v té době po roce 1885 tak mělo úplně jinou konstrukci než dosava. A je to vidět na Modřanech, který se předělávali v té době a vznikla z toho budova, která má hodně styl té společnosti Elek. No, tam měla několik dráh, to byla taky taková malá soukromá dráha, já nevím, třeba z Čáslavy měla jedny z prvních lokálek, pak někde v okolí Kadaně a další, ale všecko to bylo taky krátké tratě, které sloužily zejména pro cukrovary a potom plus pro nějaké větší podniky a hlavně pro cukrovary zase. Tak zkusíme dál, tady máme nějaký první jízdní řád, ale tady se píše o splatnosti od dne započetí jízdy. Ale zdá se mi to, že už tam jsou 3 páry vlaků, protože máme ještě jízdní řád ze září 1882. Ten má pouze 2 vlaky. Tak tady jsou nějaké plakáty na rozšíření vlaků a nějaký jízdní řád. A tady už jsou 4 vlaky, protože to už je z roku 1897, tak to už tam byl velice silný provoz. Tady je zvláštní to, tady jsou všechny ty vlaky psané jako smíšené, takže tam jezdili lidi i s nákladem, ale Posádský Pacifik jako celek tam došlo k jako velice dynamickému vývoji. A tam tady ta praxe, která na lokálních drahách fungovala vlastně až do 90. let, nedávna, tak byla velice rychle opuštěna. A jezdili tam pouze nějaký nákladní vlaky, tu a tam nějaký smíšený a osobní vlaky, protože se to nemohlo dohromady sníst, protože už byly velice těžký a nešlo by to technicky zvládnout. Tady dole máte seřaďovací nádraží, který se jmenoval Michle, kterýho mám takový otazník, že není úplně zcela jasný, kde to bylo, ale jsou na to 2 teorie, bohužel nemám potvrzený, která z nich je pravá. No, tak teďka máme už něco ze stavby a obrázků. Tady to je zrovna severní portál Libřického tunelu. No, a tady se dostáváme k tomu, že v podstatě stát začal, protože ty železnice se ukázaly jako velice dobrý a velice jako prospěšný podnik, tak začal je podporovat. A začala je podporovat i česká země. Tak nejprve stát vydal nějaký zákon číslo 8 o zvelebení železnictví nižšího řádu. Potom šel další zákon, teďka nevím kolik, který se týkal pouze české země. A byly zřízeny orgány, které v podstatě zúřadovávaly ty žádosti místních zájemců o stavbu nových železnic. Těch železnic bylo velké množství
že spousta si jich jako nepostavila, ale naštěstí se velká část se postavila, takže díky tomu tady máme hustou síť železnic, jako ji známe, protože sice některý zanikli, ale nebylo jich mnoho. Jestli můžu teda do toho ještě, protože ono to vlastně byla finanční podpora, že? Byla to finanční podpora, vlastně zemskou jako záruku a bylo to, jestli jsem se koukal dobře, tak 75% těch nákladů. 75% nákladů, takže to byla vlastně velká část. V podstatě většina toho nákladu, tady ten náklad byl velmi vysoká, to myslím mluvím na další stránce, tuším 15 milionů korun tehdejší, to je tak zhruba krát 1000. Ještě možná, jo, krát 1000 na dnešní peníze. No, tak tady jmenuju ty zástupce toho komitetu neboli výboru, který se postaral o to, že bylo požádáno koncesi na výstavbu té trati do Dobříše, plus hlavně šlo o napojení těch lomů samozřejmě u hranic. Je možný se vlastně dobrý asi uvědomit, že to bylo 4. března 95. Ano, to už bylo Jen to mít to v paměti, co jste potom dělali. No. A to družstvo bylo založeno ještě dříve. A už 1892, tak v podstatě byly ty první plány, ty první návrhy a těch prvních návrhů, tak tam ještě byla v podstatě odbočka z Modřan plánovaná jako na česko-západní dráhu někam do Chuchle, ale jakož to byl obrovský náklad kvůli dalšího mostu přes Vltavu, tak z toho se jako rychle vlastně vycouval. Takže tady vidíte, že základní kapitál vlastně byl přes 10 milionů tehdejších korun. Podpora dráhy se dělá garancí základního kapitálu vyšší 75%, jak říkal tady kolega Palatý. A ještě existovaly další druhy podpor, jednak podpora rakouským státem a jednak různý v podstatě odpuštění nějakých, splácení nějakých úroků a odpuštění nějakých dluhů a podobně. Takže tohle bylo velice dobrý pro ty dráhy. Pro tuto železnici byla klíčová to, že fungoval zemský výbor a ten měl své železniční oddělení, které vlastně zúřadovávalo a svým způsobem jako i projednávalo a projektovalo, i když samozřejmě to dělaly projekční firmy pro ní, všechny ty železnice, tak aby ty zájemníci to měli vlastně zařízeno, takže se už o to potom nemuseli tolik starat. Ten zemský výbor vlastně tak nechal postavit přes 30 lokálek. To se týká pouze Čech. Na Moravě tam jsou jako nějaké přesahy a Morava a další země v Rakousku-Uhersku tak měly zase jinou formu podpory a zařizoval to tam někdo jiný. Ale jinak v podstatě ty principy byly všude podobný, takže proto i charaktery těch tratí a v podstatě i vzhled těch tratí, třeba co se týká postavených budov, tak je taky jako velice podobný. Jo, tady píšu, že vlastně Dolní Posavský Pacifik, to znamená tady ta síť, tak byl v podstatě 4. nejdelší lokálkou sítí, kterou úřadoval ten zemský výbor železničního oddělení. Projekty vypracovávaly projekční kanceláře inženýra Kodla, Hamara plus další. Každý dělal nějaký úsek a stejně tak to bylo i s těma stavebníma firmama, který na každý úsek byly jedna extra. Jo, tady máme napsaný, bratři Kováříkové, ty dělají ten první úsek, ten řekněme nejjednodušší. Osval Životský, inženýr Hrabě, ty dělali tu vlastně nejdůležitější nebo tu nejdelší část až do Dobříše plus ze Skuchovic do Jilého a vlastně ji postavili za neuvěřitelného 1,5 roku, včetně vyražení těch tunelů, kterých už jsem zapomněl jejich číslo, ale asi kolem 7 je, plus těch šílených mostů, které tady jsou a stavby viaduktů. No a potom Kuděj Fanta, tak teď dělali ten doplňovací, spojovací úsek Požáry Jílový, tak to v podstatě nestojí ani za řeč. Jsem právě proto říkal, aby jsme si uvědomili ten březen 95, no, kdy vlastně to byla udělaná koncese a na konci roku 97 se jezdil. Jo, vlastně do té Dobříše
plus do roku 1900 na celém tom úseku, který představoval jako velký tak jako technologický. Museli být všechno povolení, všechno to byly drobné nebo obrovské stavby, všechno museli být papíry, tak pro nás, kteří se zabýváme nebo přišli do styku se stavebním úřadem a víme, co to je jako udělat nějakou opravu na domě, no, tak přijde mi to nemožné. Ale prostě to tak bylo. Takže tady se podíváme na nějaké ty nejzajímavější věci a ty věci, kterými se Pacifik může pochlubit. Takže samozřejmě chloubou je Jaro Žampachu, protože to je dneška nejvyšší kamenný věr v Čechách. Jeden z nejvyšších kamenných věrtů vůbec v Evropě. Víte určitě sami, že ta výška od toho nejnižšího místa je kolem 42 metrů. On se to hodně mění, protože tam samozřejmě je nějaká eroze a není to úplně stálý. Jo, ale ten výrok je dlouhý jenom 110 metrů, sice mám 7 oblouků, ale je postavený v oblouku 180 metrů, což je klasická hodnota pro alkový oblouky, takže tam v podstatě nejde nějak ani jet rychlejc, ale ty oblouky 180 metrů jsou tady celkem jako častý, no, takže to není zvláštní. No. Pak samozřejmě, jo, na trati se postavilo přes 223 propustků malých, větších mostů 36, nějaké klenuté mosty, no a pak samozřejmě dvouobloukový most Týnci přes Sázavu je jako výborný, ten se ale v nedávné době modernizoval, měnil. No a samozřejmě největší hrdinství byl Michenický most. No, ten prostřední snímek, jestli odhadnete, kde to je? Ano. Ano, správně. Že to se týká českých obchodních drah, ale já jsem hledal nějaký vhodný snímek klenutého mostu a našel jsem pouze tento. Můžu ještě, já jsem teda trošku pozadu, ale ten Šampašský most a ty tunely hodně se na tom účastnili Italové, že jo? No, ty tam dělali vlastně nějaké ty práce a v podstatě to bylo jako, jak bych se to řekl, asi nechci dotknout, to byla nějaká kasta jako takových méně placených dělníků, kteří měli nějakou určitou odbornost a dělali to pro všechny společnosti, pro všechny tratě v Evropě, takže bylo to zavedené. Ale asi to nebylo jenom Italové. A my do dneška tady zapustili kořeny, takže vlastně určitě, tady jsou italský. Ano, oni zapouštěli v Česku hodně kořeny. Nějaký bar. Jinak Italové stavěli most, železnice i za druhé světové války v Perzii. A pro transporty v rámci Lend and Lease tak postavili takovou úžasnou trať ono to je přímo z Bassery, ale myslím z Bandar-Abbasu, jde to až ke Kaspickému moři a když se kouknete do map, tak tam jsou takový stoupající tunely ve šroubovicích, které jdou tím morským terénem. Že Italové zřejmě byli jako hvězdy na železniční sport. Na severu ty horské tratě tam v Alpách, tak asi zřejmě taky to byla částečně jejich práce. No. Tak vpravo máte jenom kousíček toho hlavního oblouku Michenického mostu, on je 131 metrů dlouhý, takže já tady píšu, že šlo v té době největší oblouk na místních dráhách. Dneska pokud je nějaký celosvažovaný, možná, že něco je jako většího, ale domnívám se, že v této formě není, že to doteďka je nejdelší most, protože nevím, asi u nějakým 90 metrovým, to ještě jako pořád je málo. No, tak tady jsou nějaké obrázky. Tady je vidět most v dálce při stavbě Poltavské silnice. V prostředku tady je nějaký záběr ze 60. let z podnikového časopisu. Vpravo to už je jako z nedávné doby. Zajímavé na tom mostě je to, že vlastně je tvořený z 5 polí a uvádí se, že to je kvůli tomu, že na to měli málo času, ale to železniční oddělení muselo všechny stavby soutěžit. Já se domnívám, že ten hlavní důvod bylo to, že to museli vysoutěžit. A soutěžili se v podstatě ten hlavní oblouk jako jedna soutěž, a potom 2 oblouky a 3, ne počkejte, 5 jich je, takže 1 plus 2 plus 2,
a vyhráli to každý jiná firma, no, ale jako uvádí se všeobecně, že to bylo kvůli spěchu, tak to dali 3 firmám, což se mi úplně nezdá, ale dobře. A hlavně, že se jim to povedlo udělat. No, tady je ta ukázka, jak se to nýtuje, zase samozřejmě to nabízí zamyšlení, jak se provádí nýtování, ty nýty musí uhřát, musí si dopravit do nějaký výšky, a jak se to dělá, tak trošku nad moje chápání, ale prostě to tak jde. No. Oni to nahřáli hodně, Z vyprávění, když se ten most zvedl před válkou, to jsou tyto snímky. no, tak když tam byli vojáci, tak někdo vyprávěl, že normálně si ty nejty házeli. No, a že normálně chytal do kleští, ale To se obecně říká, že to takhle jde. No. Ten provizorní most, na tom snímku vlevo, to je ten vpředu a vpravo, na tom snímku vpravo je to ten s tím bílým spodkem, tak ten, myslím, že to bylo vojenský provizorium, to bylo šroubovaný, no. Myslím, že to není nýtovaný. No. To dělali vojáci, No, to dělali vojáci z Pardubic železničního pluku a taky to měli za pár měsíců, že na to byli zvyklí a cvičení, takže jim to trvalo od června do září 36, od června 35 do září 36, takže v podstatě chvilku, včetně toho, že to pak museli zase zdemontovat. Teď dávali most přes řeku Remagen a tohle je první snímek z toho, je tenhle ten most. Ten most u Remagonu, já se k tomu pak na konci tam taky vrátím, jsou tam taky záběry v tom filmu a ten most, to byl silniční most, který vede od nádraží. Jo, to nebyla nikdy železnice. No. Ten skutečný most u Remagonu, tak z toho zbyly ty kamenné věže na obou stranách. No je to tak 2krát větší. A ten je samozřejmě obrovský a ten byl úplně, a ještě tam byla vozovka na tom, takže ten byl takový opravdu, ale ten Rýn, udělali to dobře. Rýn je tam poněkud širší. No. Ale mně se líbí právě ten začátek filmu je ten most. No. Tady je nějaký vlak už na novém zvýšeném mostě, vpravo je provizorium. Jako domnívám se, že to může být nějaké zatěžkovací zkoušky, ale zase říkám, že to asi nebude, protože tam je spousta vagonů, tak proč by tam táhli nějaký vagony, na to by jim stačilo lokomotivy. Tak, teď se podíváme na výpravní budovy. Tak, tohle už je dávno? to je Zbraslav, podle mostu. Tohle je podobné. Jo, tak je to tady v tobě, jo. To vlastně není kolem. No, když jsem se bavil tady s účastníky, tak vlastně ty nádražička znáte všichni a určitě víte, že se vyskytují podobné typy vlastně od severní Itálie, v Čechách, na Moravě, částečně v Rakouském Slezsku, v Líči a v Bukovině. Takže v podstatě celá střední Evropa, celou střední Evropu provázejí tady ty domečky, ale domečku je strašné množství druhů, takže je jako docela složitý se v tom vyznat. Naštěstí tady na této železnici byly použity jenom 3 typy, 12, 14, 15. 15 je ta největší pro Zbraslav. Plus samozřejmě nějaké další stavby, ale taky to jsou všechno běžné typy zase, které jsou opravdu po celém bývalém Rakousku-Uhersku. Nicméně tato dráha byla 3. v pořadí, díky tomu, že ji vlastně úřadovalo to železniční oddělení zemského výboru, který používalo svoje plány staveb, které byly odvozeny od těch státních, ale byly v něčem vylepšený a v něčem zjednodušený. Tak ty si vymysleli zhruba 150 kusovou kolekci staveb a na posádském Pacifiku byly použitý 5 staveb pro výpravní budovy, vidíte v textu vpravo, a jeden typ speciálně právě pro vodárnu Tychynice, která je spojena s kasárnami, zbyty pro zaměstnance. Tady je i vidět, že vlastně to jsou všechno výpravní budovy zemského výboru, železničního oddělení a ty čísla jsou jako ty nejnižší, takže to jsou takový, kterýma to začínalo. Ty první tratě byly Dívčice Retolice, Postolo Prtilouny, tam myslím nebylo nic. A Mělník Mšeno, kde taky to bylo nějaký omezený,
plus Rakovník Bečov, to byla nejdelší lokálka, nebo doteďka to je nejdelší lokálka v Čechách, tak tam už těch typů bylo více. Samozřejmě vidíš, že když je tady typ 49, takže mezi tím ty čísla, které byly všechny obsazené, tak to už byly nějaké stavby, oni měli připravený, ale na Posádském Pacifiku se nepoužili, použili se někde jinde. Ty stavby samozřejmě můžou být různý, takže jak jsem říkal, tak vlastně část je Českých obchodních drah, zlepšená společností ELEK, tak to jsou Modřany, ty vidíte vlevo. Prostřed máte novostavbu, zástupce novostavby z 50. let, což jsou vlastně akorát Praha, Krč a Michle plus nějaký úpravy. No a vpravo je Praha Kačerov, tak to je v podstatě to, jak se to dělá dneska. Takže už bych se nerad vyjadřoval, ale... Jo, tak tadyhle je další snímek z archivu Národního technického muzea. Já tam mám napsaný, co to je, ale myslel jsem, že to možná jako hádanku, protože se to nedá poznat. Tak abych to taky nepoznal, je to tam psaný, je to kousou. No, je to, než se postavil Věru Žampa, tak se tam připravuje staveniště. No. Vlastně vlevo tam je někde vyústí ten tunel, ten Simílovský 2. Že to ještě není tuším vyražené, má myslím to nějakou šachtu, to není moc vidět, ta fotka není moc jak dobrá. No. Jo, samozřejmě tím, že jsou tady nejenom ty obrovský mosty a tunely, ale jsou tady strašně vysoký a složitý zářezy a Promiňte, prosím vás, kdo má zaparkovaný ty auta, tam byly daný zábrany a vy jste se tam postavili, tak buďte tak laskaví a těma dvouma autama teďka odjeďte. Takže ty zářezy, hlavně odřezy tady jsou a náspy, tak ty provázejí strašný velký přesuny stavebních hmot, což jsem říkal, že vlastně to se dělalo v podstatě povozy a ručně, takže to nebyla žádná legrace. Stavební délka celé té sítě byla skoro 74 km. Z toho vlastně 78% bylo ve stoupání. A z toho přes 28% ve stoupání nad 17 promile, což je už poměrně obtížný. Největší stoupání se tady udává v Horně 24 promile. Kdyby tady byl odborník, tak mě řekne, kolik je to přesně, protože o tom jdou samozřejmě nějaký fámy, že to může dosáhnout až 30, ale možná v nějakém krátkém úseku. Ale každopádně jako je rozhodný, je to stoupání v nějakým delším úseku, ale rozhodně ty úseky, kde to stoupání je, tak jsou i do dneška jako velice problematický pro ty vlaky. Jo, jak jsem říkal, na garantované části dráhy bylo vyraženo 8 tunelů, na Dobřížské trati je Klínecký, jenom takový kraťonkej, a na té BCB tak byl známý Michalský nebo Bohdalecký tunel a ten se v rámci vlastně té velké stavby, která tam začala jako vylepšování celé té tratě, tak ten se snesl a udělal se tam obrovský zářez. Tam dneska vlastně vedou tuším 3 nebo 4 kole, že tam se jezdí nadstavení nádraží, takže tam jako frčí dneska expresy a nikdo mi neřekl, že tam je tunel. A kde prosím tě, já jsem, Michly, mezi Michlí a mezi Vršovicem. Tak je kopec Bohdalec, pod ním je obrovský depo, že jo, a tam byl krťonkej tunel Michalský nebo Bohdalecký a ten se snesl vlastně, takže tam je zářez. Jasně, jak se jede přes ty viadukty, přes Michalskou, jako plynárny, no, tam je tam potom pak byl ten tunel, no, 95 metrů, takže nebyl moc dlouhý. Nevím, jestli tady a protože to bylo, ten zářez byl výhodný. Pardon, já jsem to přeslal. Jo, pořád. Samozřejmě na trati muselo vznikat stanice, že jo? Takže tady bylo ze začátku 13 stanic, stejný počet výpravních budov, každý jedna, stejný počet telegrafních stanic, skladiště, 10 zastávek, ale z toho jenom jedna měla čekárnu, pak nějaký obytný domy, kterých je tady na to, jak je ta dráha dlouhá, výjimečně málo, 6 strážních domků, 2 mostní váhy, 1 výtopná, nějaký záchod a to je všechno. Ve stanicích bylo jenom 58 libek tehdy,
Na Robotice u Skokovic tak byla budova 53/A a to byla, ta byla jediná vybavená ramenovými havěstky, to znáte určitě, nějaký tratí, tady už to není nikdy, ale ještě někde v Česku to bývá. A jinak se zabezpečoval do těch větších stanic pouze do Vršovic a do Čerčan nějakým vzdálenostním návěstidlem, v podstatě červeným terčem. Jo, ty návěstidla, které známe z pozdější doby, ty mechanické nebo ty světelné z dneška, tak to je až jako hudba v podstatě nedávné doby. 6 stanic bylo zařízeno jako vodních, se přímo odborně jmenuje vodní stanice, které sloužily pro napájení lokomotiv parních vodou, protože samozřejmě to bylo to klíčové, na co ty lokomotivy jezdily, kromě uhlí, ale uhlí tolik nepotřebovali, tady vody potřebovali hodně. Jo, tak vy jste se ptal na ten tunel, tak tady máte jediný tunel Bohdalecký v okamžiku, když se snáší, takže on se vlastně, to už byly tehdy bagry a buldozery, takový primitivní, takže tam se dostala nějaká stavební dráha, to se snášelo, se to ten materiál z hora, protože to poměrně měl takový tunel, takže tam to nebyl takový problém a oni potřebovali navíc tu základnu hodně širokou pro ty koleje. Takže to je tady. Tak, jak jsme se bavili o tom větším stoupání, tak takhle vypadá podélný profil tratě. Tohle je, já to samozřejmě nepřečtu, abych tady nekecal, ale jo, už to vidím. Tohle je úsek vlastně z Raného do Čerčan, tak zhruba za tím přeložením výkresu v pravé polovině, tak tam vidíte, že je velice táhlý stoupání z Davle až do podstatě Luku pod Medníkem a tam by trvalý to stoupání bylo 25 km. Tam to vlakům jednak dává zabrat, pokud byly delší nebo těžší. A jednak samozřejmě, pokud pak se zvýšil počet vlaků, tak to začalo dělat velký problémy s tím, že byla hrozně omezená propustnost, protože to trvalo strašně dlouho, než ten úsek zdolali, protože ty vlaky, pokud byly nějaký jako přetíženější, tak jeli výrazně pomalejc, než jako mohli. To byla brzda provozu. No, tady to píšu, kde jsou nějaký ty největší sklony. U nás největší sklon je 56 promile, ten na zubnicový dráze, tak která se teďka nedávno vracela do provozu, ale tam funguje jako trošku jiným principem, takže tam ta adhéze není ve hře. Ale na adhézních tratích je to 41 promile a to už jsou opravdu tratě. Shodou okolností na jedný z nich se vlastně pravidelně nejezdí. Takže tam, když jede vlak nějaký, tak samozřejmě už musí mít jenom omezený počet vozů a nesmí mít za sebou už nic dalšího. Jinak teda ještě teď aktuální, jak se tady uváděl Měchenice v Číslovice, takže že se to potvrdilo teď nedávno, že tam je skutečně to klesání. To je to na těch 24. Jak se tam utrhla ta regionová v těch Číslovicích, tak jela fakt. To jo, ale bohužel tyhle nehody se stávají a ujede to, když je tam stoupání třeba 2 promile, protože ten tom, pokud není zabržděný, tak... A jak to dopadlo? Špatně, uvidíte. Ale tam je, relativně dobře, protože se to už nestalo. To vím, ale myslím jako trest nebo... To se ještě neví, všechno to je šetření, to trvá dlouho. Jako technická závada to bylo uvedení čistý. Technická závada. Tak 1. května byl zahájený provoz na celé síti. Tak takhle tady vidíte jízdní řád, který platil od 1. října 1900, že z Čerčan do Vraného tady byly pouhé 2 páry vlaků, stejně tak do Bříše do Vraného 2 páry. Takže tadyhle trošku na té obrázku je vidět, jak se tam ty vlaky potkávají, protože to bylo zhruba jako navázaný. Ale jinak z toho plyne, že nečekal nikdo, že to bude mít nějaký velký rozvoj, takže se třeba na té větvi do Dobříše nestavily stanice, ale jenom nákladiště a zastávky, kde byly 2 koleje, takže tam se nedalo křižovat. Takže to se všechno později muselo vlastně přestavovat. Právě vidíte titulní stránku vlakopisu prvního vlaku, to se zachovávalo u těch prvních vlaků, takže
tam z toho víme úplně všechno, jako kolik to mělo vozů, co to vezlo, jaký nákladní vozy, jak se jmenovala strojvedoucí, jakou to mělo lokomotivu, všechno. A po případě na poslední straně, pokud to mělo jako mimořádnou událost, což je taky zajímavé. Tak tady tu už je plakát otevření hlavního úseku Slánského Pacifiku v roce 1997. Řád vidíte dva páry na úlovětvích, tak jak jsem říkal, takhle vypadaly křižovací stanice, tady je Zbraslav, kde je vidět, že jsou dvě koleje, ale počítá se s položením třetí, ta už tam je připravená. Jak jsem říkal o těch typech staveb, tak tohle jsou vidět ty typy staveb, které jsou použitý. Vidíte, že tam kromě domovní studny, jámy na smetí a hajzlíků, které byly ve všech zastávkách, je pouze skladiště a nákladní jednopárka, která je taky naprosto běžná. V podstatě proto jsou ty všechny stanice v celém Rakousku-Uhersku jako přes kopírák. Takhle vypadaly ty nákladiště a zastávky, to je kniha Hraštice, malá Hraštice dneska. Takže pouze tam byla jedna kolej, kde se odstavovala zátěž a u rampy se vykládaly vagony. Takže tam, pokud se mělo křižovat nějak výjimečně, tak se muselo to dělat tak, že se tam muselo zacouvat tu kolej a potom vykřižovat ten vlak a pokračovat v jízdě. Nic jiného dělat nešlo. Tady máme nějaký pěkný záběr z Jarova. Dnešní. Je to nejde přes jazyk, jak se to jmenuje. Břeža. Kde jste ulovil tuhle krásnou? To je od sběratele. Já jsem z ní taky nadšený úplně. Z módy. Já na tom pouze ilustruju, že většina zastávek v Rakousku-Uhersku neměla nic, akorát sypaný nástupiště a byl tam ten dřevěný přednosta, ten typ 4/5 a tam byl název zastávky a nějaký varovný nápis, ale se tam mohla přidělat lampa, ale to je všechno. Takže tady máme nějaké záležitosti lokomotivám. Lokomotivou potřebovali složitý zázemí, výtopný. Takže lokomotiva z počátku, tato dráha měla pouze 3 lokomotivy. Pak si velice rychle nějaký pronajímala a dokupovávala nějaký použitý. Plus nějaký osobní nákladní vozy v takovým běžným počtu, jako měly i ostatní místní dráhy. A lokomotivy tady měly v podstatě jenom tu výtopnu nuslí. Teď nehovořím o té společnosti BCB, ta už v podstatě jako v té době byla pryč. A plus tady byla výtopna v Dobříši a v Čerčanech. V Čerčanech tam byly lokomotivy jednak pro tu hlavní trať a pak potom pro tu dostavěnou jinou garantovanou lokálku, která pokračuje podél Sázavy směrem do Zruče a do Světlí nad Sázavou. A pro to sloužilo hlavně. Vpravo máte obrázek z výtopny v Dobříši, kterou nám bohužel zbourali. A to je zase úplně běžný typ 46/H. V popředí vidíte krásný zařízení na doplňování uhlí. Tady se ještě podíváme na nějaké plánky výtopé, tak vpravo je ta jmenovaná Dobříš. Samozřejmě jak u Týto, tak u Modřan, která je vlevo, jejíž data jsou jako trošku zatím nevysvětlený. Tak vždycky součástí bylo jednak ta boura na lokomotivě, jednak tam je ta výšková stavba, to je vodárna. Nebo jezdí vodojem, správně řečeno. Plus někde je i studna, tady je vidět, že je vlastně studna. Ta voda, protože ji spotřebovali poměrně hodně a bylo potřeba, aby se vždycky dala někde doplnit, tak se doplnila v 12 vodních stanicích. Tak tady jsou vyznačeny modře na mapě. Zapomněl jsem, jak mi kolega tady správně říkal, ve Vršovicích je ještě vodárna, tak která se nedávno opravila. Ale ta byla velice rychle zrušena, takže já jsem ve víru vážně jsem na ní zapomněl samozřejmě. Takže tam jsou v podstatě 1, 2, tam jsou 3 vodárny vlastně. Vodárny vypadaly zhruba nějak takto. Základní typy, tak vlevo vidíte, to je tuším Dable. Je to Dable? Jo, takže to je klasika prostě, že bylo to u vody, takže tam se udělá nějaká studna a
tam se to vyčerpávalo do vodojemu plechového, který měl, já nevím, asi kolem 15 metrů, tady u těch jednoduchých vodáren. A ten byl v prvním poschodí té budovy vlevo. Takže ta vodárna Realita se potom střídavě rušila a obnovovala, a pak se nakonec samozřejmě zrušila jako všechny ostatní a ten vršek se přestavil, že on teďka vypadá úplně jinak. A já se s dovolením k té dabelské fotce ještě zeptám, tam úplně vpravo dole v rohu je vidět takový taková pumpa, kterou se doplňovala voda. Oni z těch vodáren měli udělaný spodní rozvody na jednotlivý koleje. To bylo, ty jeřáby byly mezi hlavníma kolejema, mezi první a druhou většinou. A na obou stranách stanice, aby ten vlak mohl odborně zastavit u toho jeřábu, nemusel popojíždět, dali, pootočili to rameno a dočerpali tu vodu. Jo, a ta metoda byla v podstatě trojí, to tady vidíte, takže vlevo je klasika, že tady byl, byli tuším taky, v té budově byl normálně stojatý barní kotel, ten někdo obsluhoval, dočerpal tu vodu a samospádem z té nádrže to teklo do toho jeřábu do lokomotivy. V prostřední, to jsou Čisovice, to je takzvaná výpomocná vodárna, která fungovala tak, velice důvtipně, že v tom dřevěném domečku vlevo je studna. Mimochodem, já nevím, jestli to tam ještě, ale nedávna tam stálo. Takže v té studně bylo jednoduché zařízení, které se jmenuje pulzometr. To je takový čerpadlo, který je hnaný párou z lokomotivy. Takže z toho pulzometru vedly dvě potrubí. Jedno se napojilo do lokomotivy, tam šla pára, ta hnala to zařízení, který čerpal tu vodu do toho jeřábu. Takže to nepotřebovalo žádnou elektriku, žádnou obsluhu, nic, to si dělala ta četa sama. Jo, ale ty výpomocní vodárny sloužily na to, že když opravdu byla nouze, se tam ta voda dobrala. No a úplně kuriózní případ je samozřejmě Jílové u Prahy, ale v měřítku železnic jako takový, tak to zase taková specialita není. Ale to je to, že byla jímka u Turínského potoka, možná, že tam je do dneška, a vedlo samospádem potrubí z toho místa, který bylo výš, 1,5 kilometru do zemního vodému, který je nad stanicí do teďka zachovaný. Ten vidíte nad tou číslovkou 20,1, to je takový ten obdélníček. A on tam teď vlastně se to rozvádělo zase do těch dvou vodních jeřábů. No, ty byly vlevo je trošku vidět a vpravo je uvízlej, tam je taky vlastně. Takže tam byly potom dva rozvody, jeden přiváděl tu vodu do toho zemního vodému, jako do kopce, to bylo s principem spojených nádob, a druhý rozvod i vedl do těch jeřábů. A na Turíně to ještě funguje? To nevím. Samozřejmě to nefunguje. Když je problém nostalgický parní lokomotivy. Teď se k tomu dostanu tady. V pohodě. Ten rozvod je velice dlouhý, ten se neudržuje, takže ten určitě funkční nebude. Ten zemní vodem je zakonzervovaný a ten by samozřejmě fungoval. Jeřáby už tam nejsou, takže to by se muselo celý dodělat. Tady chci zmínit ještě jednu věc, tady vidíte taky ten vodní jeřáb, ten už je modernější, plus zavudlování v Čerčanech, jaký bylo. Tak právě Čerčany, píšu tady vpravo, plus Vršovice jsou široko daleko jediný vodárny, které jsou funkční a které slouží tomu, že se z nich napájí ty parní lokomotivy do dneška. Přitom vlastně ve Vršovicích tam se to předělalo, že se to napojilo na městský vodovod, že tam má jako drahou vodu teďka. Předtím to fungovalo tak, že v místě, kde je most pod Vyšehradem směrem na Smíchov, tak tam byla čerpací stanice a podél té tratě, já nevím kolik, asi 3,5 km, tak vedlo potrubí až do Vršovic na tu měkkou vodu. Takže Vršovice a Čerčany fungují a voda se tam bere. A v těch Čerčanech tam je normálně čerpací stanice dole v Sázavě a tam někdo bydlí, takže krom toho, že se na to musí dělat revize, že to funguje, tak tam vlastně to je opečovávané tím, že je to obydlený. Protože jinak tady ty objekty vodárenský se relativně často zachovávají, ale bohužel všechno je to nefunkční a spíš jenom jako, že se na to zapomnělo, nebo že to má nějaký jiný využití. No
mám ještě prostředku, tady vlastně další zajímavost je vodárnická stanice v Týnci, což je taková kuriozita, protože ta se ukázalo, že není potřeba, i když tady byla zase všude nouze o vodu, tak v letech 1915 a 16 snesli ten vršek. Chvíli to bylo uříznutý, což je vidět na tom výkresu trošku tou červenou barvou. To žlutý to šlo pryč. A v pozdějších letech se to zvýšilo a udělalo se tam stavědlo, jako odkud se řídili výhybky. Takže to je tam doteďka, když už se tam myslím asi výhybky neřídí, to je podle mě na dálku. A druhou kuriozitou vlastně Týnce je ta, že tam ta běžná budova, myslím, že to je 13, tak ta přízemní budova, je to 14, už to tady, tak tam byla zvýšená o patro, což se několika nádraží v České republice stalo a je to tam prostě takový zvláštní, že to nádraží je takový povědomí a na druhou stranu není. Každopádně je to kuriozita. No, tady se dostáváme k slavné vodárně, o které poví tady pan kolega, to jsou Nichenice. Nádherně zachovali a to je ta speciální stavba, vlastně, jak jsem říkal, zachovaná ještě v Třebíčích na trati mezi Lovosicem a Mostem, takzvané švestkové dráze, kterou dneska provozuje ta firma, co dělá zabezpečovací zařízení na dráhy, tak oni to tam všechno opravili a zkouší tam nějaký velký jezdit. No, takže když tak o tom můžete popovídat. V Nichenicích to vypadá zoufale, když je okolo teda. Tak já ještě vám tady ukážu něco o hospodaření Poslánského Pacifiku. Z ostatních lokálek, tak tady jsou nějaké hodnoty z počátku jejich existence. Pacifik je v tom zeleném rámečku čtvrtý odleva dole. Tak všechno to, co je červeně, tak je neprakticky označený, to, co je v zisku. To, co je šedě, jestli to dobře rozeznám, nebo modře ta barva, tak to jsou ztráty, jo. Ale potom, jak se třeba zaváděla 8hodinová pracovní doba, jak byly různé váleční půjčky, vůbec situace po válce, tak potom v podstatě všechny lokálky byly v mínusu a nakonec výsledek byl, že všechny tyhle garantované dráhy v roce 25 se jednotně jako vykoupily ve státní. Takže od té doby už to byly ČSD. I když státní, na nich byl do té doby na většině z nich provoz. To znamená, že lokálka byla soukromá, byla to akciová společnost, ale provoz tam zajišťovaly rakouský státní dráhy, později ČSD, to znamená, že ty dávali vagóny, lokomotivy, obsluhovali strojvedoucí, ale majetkem těch vozidel třeba tak to byla ta místní dráha vlastně. Tak tady jenom se zmíním, že samozřejmě tady vznikaly nějaké nové zastávky, takže známá Libřice, která bohužel v 75. roce zanikla. Stará Huť 1910 byla otevřená, Pecerady 1901, který ale předtím sloužil jako nákladiště. No a řada se jich přesouvala, takže to je klasický Michle, Modřany a podobně. Tak další nové zastávky samozřejmě přinesla motorizace trati, která stejně jako jinde se dostala sem ve 30. letech, ale tady s ním byl obrovský problém, protože jak se k tomu dostanu později, klíčový rozdíl od všech ostatních tratí je to, že tady byl tady obrovský rozdíl mezi provozem od pondělního dopoledne až do sobotního poledne, kdy to fungovalo jako běžná lokálka a mohla tady být nákladní doprava. Ale pak se všechno změnilo přes víkend, vlastně tehdy přes neděli, od neděle do pondělí, tak to tady nastalo jako dopravní šílenství a nějaká nákladní doprava tady existovat nemohla. Takže pro ty motorové vlaky zpočátku byly otevřené zastávky z Kochovice v roce 1934, Bojanovice, Rýmáně, Petrochlomek a Modřany Městys. To dneska vlastně už neexistuje, na té staré trati, která byla přeložená dneska. Tam je Modřany, jak se to jmenuje, jestli Modřany nebo Modřany zastávka. Zastávka, protože tam je ještě nádraží Modřany jako dopravní celek v rámci jehož ta zastávka je, že tam se to musí odlišovat, aby se to nezaměnilo. No a motorovou zastávku, tak tady trošku taková záhada.
nejtajemnější zastávkou je Spořilov. Dostanu se k tomu, protože jednak byly ty zastávky postupně dvě. První otevřená s motorizací v roce 1935 v květnu. A druhá, když se tam předělala přeložka za Němců, tak kousek od tam pluť, o něco níž, protože se to malinko zahlubovalo, tak byl druhý Spořilov, ten fungoval až do roku 58 a potom se ta stavba zase začala předělávat, tak pak ta zastávka zanikla. Ale proč o tom mluvím, že to je nejzáhadnější stanice, protože zatím nemáme žádnou fotografii. Takže kdybyste kdekoliv narazili na jakýkoliv sebehorší záběr ze Spořilova se zastávkou, tak Jedna teda je. jedna tady je, to neuvidíte, ano, ale to je strašná. Klidně může to být i amatérská fotka, jak se tam fotila rodina před něčím, to je jedno, jo, ale prostě oslovili jsme všechny zájemce o železniční historii, oslovili jsme Muzeum dopravního podniku, Archiv dopravního podniku, že tam jako se to týká, je to spojený s tramvajovou dopravou a nikde nic a kronikáře ze Spořilova a Sliboval, tak nic ne. To je jako nejproduktivnější možnost ten Spořilov. Jo, vlastně vemte si, že jsou zastávky na Lebřice nebo nějaký, který brzo zanikly, nebo tratě, které zanikly, ze všeho se dají nalézt pohledy, fotografie. Ne, Spořilov ne. To byla možná ještě tajemnější zastávka Javle přírodní park, která byla několik let uváděna v jízdním řádu. Jo, ano, jasně. To jsou takové ty kuriozity, no. Tak tady vidíte na tom mizerném obrázku, ale je trošku vidět, jak to vypadalo. Věřím, že se objeví další. No a to je v podstatě v rámci toho, že se tam dělala přeložka, když Němci chtěli, to je v podstatě předchůdce jižní spojky, tak oni potřebovali udělat záložní průjezd Prahou pro nákladní dopravu. Takže tam začali jako napřimovat ty oblouky, zahlubovat to a dělat další stavby, včetně třeba dneska toho obloukového mostu, kde vlastně jižní spojka těsně nad Bráníkem, tak to všechno pochází z té doby. Nicméně ta stavba byla pak zastavená, pak se v ní pokračovala až teprve podle jiných plánů až někdy v 50. letech, když nepočítám samozřejmě most inteligence, který byl dřív. No, tak to ještě dostal. Dnes to je roku? Most inteligence? 49 už 5 Takže tady jsou další zastávky, tady je samozřejmě Michle, vlevo je ta stará, vzadu vpravo za tím domečkem je tunel, vidět trošku, tam je vidět ten hřeben, že vlastně to není úplně vysoký, ale přece tam nějaký kopec je. A vpravo, když se dělala Michalská plynárna, tak museli zastávku přeložit a tadyhle se dělají ty nový mosty a vlastně vidět, že už je to takový jako už příprava, že by tam mohla být druhá kolej. Praha Michleta už taky neexistuje, tak to sloužila v roce 67. Domníváme se, že to bylo s koncem grafikonu, ale jestli tam byla nějaká výluka nebo něco, to se dneska dá těžko už dopátrat. No, byla, protože se dělali do Švýce a vlaky. No vlastně, no. Právě ty datumy, jako kdy to nebylo přesně s okamžikem jízdního řádu z té nové doby, tak se velice těžko hledají. Úřední datum zrušení víme na den přesně, ale to je jenom taková formalita. Každopádně v grafikonu 72 ještě byla jako nakreslená. Jo, hodně jsou zastávky, že jsou v jízdním řádu ještě několik let uváděny a než pak vypadnou, přitom celé vlaky už nestavily. Tak teď se báváme tady na vlečky, dřív samozřejmě nákladní doprava to bylo gro celé dopravy, takže v roce 1901, tak to je v podstatě rok potom, co ta dráha fungovala jako celek, tak už tady bylo 8 vleček. Samozřejmě nejvíc vleček bylo na té staré trati BCB mezi Modřanama a Ruslenama a tam taky nejvíc přibývaly. A potom dál už to bylo poměrně chudý. Nicméně samozřejmě ve Vranem nad Vltou je klíčová papírna bratří Hásů. Uváděla nakládku uhlí a papíru. Bych řekl, že to byla spíš vykládka uhlí, ale dobře.
to je poměrně krátká kolej, nicméně ta se dochovala na rozdíl od mnoha jiných. No a dneska tady máme, že jo, nějaký zbytky budou asi v požárech. V Dobříši, tam tuším, ta vlečka možná se ještě používá, protože to je jediná stanice široko daleko, kromě Karče, kde je nakládka, nebo vykládka, tam se nakládá dřevo. No samozřejmě vlečka do Podolí, tak to je pryč. A historie samozřejmě je nákladiště v Rostylech, které sloužilo nákladiště nakládce cukrovky. No a tam ta trať je zcela úplně jiná, to poletěla Praha. Jo, tady je vidět náčetek, no to nebylo dlouhý, vlečka celá na Podolí. A kuriozně na tom to, že od roku, tuším, na 18 až 22, tak tam byla o těch víkendech i osobní doprava. Znamená, že tam zajížděly vlaky na tu vlečku, nemohly tam jezdit nákladní vlaky. A asi se to jako osvědčovalo, protože tramvaj končila někde až tam, takže lidi museli chodit vlastně do Bráníka pěšky. Přesto ale ten Bráník byl takový jako poměrně i tehdy nejfrekventovanější stanicí pro cestující. Takže tady je vlečka cementárny, ty vlečky stále přibývaly, takže pak tady máme ještě třeba vlečku Stará Huť, ta byla taky poměrně významná, 101 Šulc, která je tam doteďka v Modřanech a na ní bylo kuriozní to, že někdy v 90. letech na ní byla osobní doprava, když se tam opravovala ta silnice. Tam byla zřízena zastávka někde na hoře, kdy tam motorové vozy 810 jako běžní linky, které tam končily. To vymyslel Robit tehdy, takový zlepšovák. Teď se to občas někde dělá. To jako na Komořany tam nahoru nebo? No, tak zahýbá nahoru a ty silnici. To jsem dal. No, ale až tam se nezajížděla, někde jak se to kříží s tou silnicí, tak tam byla ta zastávka. No a pak samozřejmě vlečky kamenů, kterých bylo několik. A tohle na tom výkresu to je... Na tom výkresu to je Spořilov. A to, co je červeně, to stavná kolej, tak to je jako majetek toho družstva, co stavilo sídliště Spořilov, to sloužilo pro vykládku hmot, stav stavební. A vpravo nahoře to, co je černě, tak to je to nákladiště Rostyly na nakládku řepy. A tohle bylo dokdy tam? Neřeknu přesně, ale určitě v těch 40. letech se to představovalo, takže díl to být nemohlo. To jsem si jako ortofoto, no, v tom 38 by to mohlo být? Kouknete, tam by to být mohlo. No, tak pak ještě rostly další vlečky, samozřejmě tady nejznámější Lokovoutí Mníšek, tak to je taky mrtvá už. Pak se plánovaly tratě ke stavbám lanovek, tak z toho realizovaného tak vlastně zbyla 5kilometrová lanovka na staniště Slabský přehrady, která byla ze stanice Luka pod Medníkem, která byla i díky tomu jako rozšířena. Ale to samozřejmě taky už dávno mrtví. No pak samozřejmě to byla Java Meta s Vinci nad Sázavou, no a dneska klasická významná vlečka, kdy se dokonce prý zkoušely i nějaký ty soupravy metra, tak vlečka dopravního podniku Metro na Kačerově, která vede z Krče. Tady tahle na snímku, to jsou vrata vlečky do Kovoutí Mníšek. No a teď se dostáváme k tomu, vlastně, jak se ta dráha změnila. Takže vlastně o víkendech, tehdy soboty ještě byly pracovní, takže počínaje sobotou poledne a hlavně v neděli ráno, tak strašným způsobem stoupala tady osobní doprava. A ta trať, respektive ti lidé, kteří s tím pracovali a kteří to tady řídili, tak si s tím dost dobře nevěděli rady. Takže dělali všechny možné opatření k tomu, aby se to dalo zvládnout. Takže nejprve třeba postavili asi 10 hlásek, který rozdělili ty obtížné nebo dlouhé úseky tak, aby se tam za sebe vešlo několik vlaků v jednom směru. To už dneska tady taky asi tuším nefunguje žádná. S dálkovým řízením to ani nejde pořádně. Samozřejmě nasazovali, furt přidávali vagony, nasazovali poměrně jako
kapacitnější vagony, ale mělo to své limity, takže to moc nešlo. No a kolem nějakého toho roku 1934-35, když vlastně pominula krize, tak ještě navíc se zavedlo rekreační nedělní jízdný, který ještě navíc tu dopravu zvýšilo, takže to už pak bylo úplně strašné. A já tady potom mám nějaký čísla na dalším listě, tak tam to trošičku je i vidět, jo. Ale ještě jsem chtěl říct jednu věc, že jedním z těch opatření, kromě těch hlásek, tak bylo i to, že se všechny ty nákladiště stěny nádvoří se v podstatě měnily na stanice, kde se dalo křižovač, se tam přidávaly koleje, zřídila se stanice v Lukách pod Medníkem, Králnice se rozšířily a další, takže pak už v podstatě nebylo kde brát, takže už potom, jak si byly možnosti vyčerpané technicky. No, tak tady to je vidět, tady jsou Luka pod Medníkem, když se rozšířily v tom roce 35. Ve stanici Loví se v roce 35 postavili odstavní koleje ve směru jako od Prahy, takže tam to bylo velice obtížné, že tam je hrozně jako těžký terén a je tam málo místa. No a tady vpravo dole, tak tady vidíte takzvaný grafikon. Nádražáci fandové to jistě znají. Tak tam je velice dobře vidět, jak to fungovalo s tou rekreační dopravou. To je zejména v té pravé části dole, jak tady jsem zkusil ukázat. Jestli to vidíte. Tady lec, tak tady to je mezi tuším Vraním a Jílovým. Vlastně tady vedou rovnoběžky jenom jedním směrem, to znamená, že tady seká jeden vlak za druhým, v podstatě žádnej nemůže jet proti a ještě navíc ty vlaky mohou jet, dá se říct, těsně za sebou díky tomu, že je to rozdělený, tuším, na 3 oddíly díky hláskám, jinak by tady prostě jel za hodinu jeden a to by bylo všechno. Takže díky tomu se tohle povedlo, ale jinak i tady je to vidět, je zase návoz, v podstatě nedělní vlaky ráno fungovaly, že to bylo taky strašně hustý. A vlastně mezi Daulí a Jílovem, tak ta jízdní doba byla skoro 20 minut. No dneska myslím, že to je podobný, no, ale prostě tam to bylo potřeba rozdělit, takže tam byly myslím 2 hlásky. No, takhle jak to vypadalo, ten hlavní právě snímek, ten je z nějakých ještě 40. let. Ten dolní, ten už je mladší, to už bylo nějakých 60. V podstatě mezi neděli, mezi 5. a 2. tak to se odehrává ta největší doprava směrem z Prahy pryč a v neděli odpoledne plus v pondělí brzo ráno, tak se to vracelo. Docela donedávna jsem nevěděl, že to bylo i v pondělí ráno a byly to vlaky, které přijížděly do Prahy nějak kolem 9. hodiny. Jako není to nějak brzo, tak asi lidi tím nemohli dojíždět do práce, ale svědčí to o tom, že většina zřejmě tady nějakým způsobem mohla přespat a mohla jet prodloužit si ten víkend a jet až ráno. Jako. To dělá dneska taky, ale to jsem třeba nevěděl. A naprostou kuriozitou, která fungovala jenom tady, tak to byly vlaky s poznámkou vlaky jedou jen za příznivého počasí. No, zatím nikdo mi nevysvětlil, nikde to není na dráze definovaný, co to příznivý počasí je. Protože to nebylo jenom tak, jako, že někde byl vlak a že mohlo odjet, když koukli na nebe, že ten vlak musel být připravený, musel být od někud zdrpa, musel se sestavit, museli na něj být personál, strojvedoucí, průvodčí, všechno. Takže to bylo velice logisticky náročné. Nicméně fungovalo to až někdy do snad 50. nebo 60. let. Fungovalo to, kromě toho, že na to byla nějaká těžká kritika, tak to fungovalo docela jako spolehlivě. No. Nedočetl jsem se nějaký případ, že by prostě si lidi stěžovali na to, že třeba si mysleli, že je pěkný počasí, že pojede vlak číslo 3612 a on nejel.
bylo hrůzně, tak ne. Prostě ta hranice mezi pěkným počasím a ošklivým počasím je taková mlhavá, že teď si hodně představit něco jiného, ale ta logika vypravení vlaku je buď to 0 nebo 1, že tam neexistuje nic mezi. No, takže to už taky nemáme. Tady dole jsem to trošku vyčíslil, že v podstatě od té 5. hodiny ranní, kromě normálních vlaků, které jezdily všechny dny, tak těch vlaků za pěkného počasí, tak bylo 10. A potom odpoledne se jí vracelo až 12. Jo. Takže tam byl další velký problém v tom, že to nebylo jako, že ty vlaky pendlovaly jako dneska tam zpátky, ale že ty soupravy tam zůstávaly, včetně lokomotivy personálu. Museli se napájet vodou, museli v podstatě tam platili mzdu, spalovali uhlí a překáželi tam. Takže tohle nikdo neuměl vyřešit. A zase potom, když skončil víkend, tak se vraceli postupně. Takže výsledek byl, že bylo na to potřeba strašných vagónů, strašných lokomotiv, strašného personálu. To už dneska trošku zmizelo. Tady jsou nějaké ilustračky z poslední doby. To jsou konec 60. let vlevo dole. Vpravo to je od Miroslava Hucka a to jsou takový tomu se říká pomocné vozy. To tady jezdilo právě na jedný z mála tratí pro osobní dopravu, tady v těch víkendech. To je výrobek jako německý zavřený vůz, rozšířený. To byly ty sanitní vozy, ne? Německý nejvíc. Ne, to je jako v podstatě sanitní taky, je to nákladní vůz, typu Brémy, který má rozsazený hlavice a má tam 6 volkýnek. Ale jinak to byl nákladní vůz. Řada MC43. Jste zapomněli, že by čudráci jezdili na střechách. Ano, to je věc, která já tady neuvádím, protože neviděl jsem žádný snímek, všichni to tvrdí. Já mám bráchu, který to jezdil, ale snímky taky nebyl. Věřím tomu, že to asi tak bylo, ale nechci tady šířit. Dokonce je museli schazovat před tunelem. To se veškerý literal, že se tohle traduje, ale je to takový zvláštní. Jo. Tady byl další zajímavý. Tady, jak jsem říkal o té nákladní dopravě, tak tady trošku je, jak se pořád projektovalo to dvoukolejní, případně elektrizace, tak se neustále samozřejmě hledaly cesty, jak to vylepšit a pořád se dělaly rozbory, co se tam vozí, kolik toho jezdí, kolik jezdí cestující, kolik nákladů. Tady je přehled nákladní dopravy do listopadu 1926. Kde vlastně jsou vidět to první číslo nad lomítkem je počet vagónů a to druhé hmotnost. Já jsem to tady nevyznačoval, ale jsou tady nějaký vlaky, které vezou třeba 70 vozů a mají hmotnost přes 1000 tun. Možná, že to je na tom druhém listě, který tady nemám, ale jako to už jsou normy, které dneska mají vlaky na hlavních tratích. A taky mě, samozřejmě tehdy ty vozy byly krátký a lehonký, nebylo tak těžké jako dneska, ale jako norma hmotnosti 1000 tun, tak to je tak na jízdu z Vršovic do Modřan z kopce, nebo teda s nějakým postekem třeba do toho stoupání, ale jinak jako takový ty stoupavý místa, jako třeba z Davle do Ilovýho nebo z Čísovic, z Měchnic do Čísovic, tak tam 200 tun a myslím si, že by to bylo nad síly jedné lokomotivy. Neumím si představit, jak tohle mohlo fungovat, jak se tam mohlo vozit takový zátěž, ale je to pravda. No, tady se dostáváme do 50. let, to je zase jiný sčítání frekvence. Tak to byly doby, kdy to bylo ještě víc přetížený. Ty soupravy byly už kapacitnější, ale i tak. Tady jsem našel vlak 3609, který má 720 míst a dovezl 2800 cestujících. To v jednom vlaku, jo? Ano, jeden vlak. 2000 vystupovalo v Bráníku. Tak jenom jako pro představu, tam se dá představit, že opravdu lidi, když byli na těch šetřících, tak byli i na střeše, dejme tomu. Jo, ale hlavně mi není jasný, jak mohli to sčítat a jak mohli provádět
takovýhle průzkumy. A není to jeden vlak, který byl takhle počítal ty lidi, vej, v tom vlaku. Samozřejmě to odhadem, tak průvodčí tam neměl šanci vůbec chodit, že? Se tam nevešel. Vím, že ty, co byli na střeše, ani neplatili za ty to si představuju laicky, že prostě tady, co nám vede jedna kolej, jsme měli dvě vedle sebe. No, je to tak. Dejme tomu, jak moc jsou od sebe daleko, jako zasáhlo by to třeba výstavbu tady, že by se museli kvůli tomu některé domy, které do dneska tady třeba už stojí. To je složitá otázka, protože to bychom se museli podívat na nějaký katastrální mapy. Tohle je spíš na projektanty a ty by věděli, kam to až může zasáhnout. Ale jinak obecně ten zábor půdy pro dostavbu druhé koleje je velice malý. Tam se jedná o ty... Se podívejte, co to trvalo let jenom na dálnici, ještě není hotový. Tam se jedná o ty problematické místa. Třeba je tu dlouhý Janovský tunel, tak jako to je neřešitelný a další věci. Takže na tomhle to všechno padá. A potom výkup, já to nechci nějak schazovat, ale výkup nějakého pozemku v nějakém sídle, tak to je, byť je to jako administrativně šílený, tak to je proti tomu celkem nic. Já se proč se ptám úplně cíleně, protože jsme tady měli kdysi plicní sanatorium německý, který do nějakých právě 30. let tady fungovalo, ještě tady nebyla zástavba a podobně. A jedna z teorií je, že odešli pryč právě proto, že jim hrozilo, že přes ty pozemky toho jejich areálu rekreačního by měla vést druhá trať, která rozšíří tu stávající. Že to byla jako poslední kapka. Ale nemůžu si představit, jak moc to znamenalo, že by se ukousli z toho svého tehdejšího pozemku. Tak proto se jenom ptám, jestli to obnáší ještě mnohem víc od současné tratě dál. Ne, určitě ne. To je v podstatě v koruně, dejme tomu 5 metrů na té trati, když je to někde na náspu, tady předpokládám, to asi byl násep, tak k tomu by se přidalo další třeba 4 metry. Ale vede to paralelně, takže tam to není zásadní. Ale jak jsem říkal, třeba obejít ten tunel, ten nejde jako prokopat na 2 koleje, by se musela víc nová roura někudy jinudy, to už to je úplně špatně. Zbořit kopec. Na tomhle v podstatě, na tomhle to v podstatě jako vždycky zařve. Nemohla by ta druhá kolej jet při řece, tady nebyla ta silnice. No takhle to bylo plánované, že jedna kolej jsme to tam šoupli přes ty chajdy, veď. Je to jedno z řešení, ale asi by tam narazilo taky na něco. Nějaký papaláš tam. Jo, tady vidíte ty výpomocný vozy, někde z Německa. Aha, tak ty način. Takhle vypadaly, že v podstatě ten nákladní vůz, když si odmyslíte ty okna. A ještě se dělala varianta 4nápravové, takový dlouhý. Těch tady pár bylo takhle, ty osobní dopravy nejezdily, to nějaký jsem si nevychoval. Ještě známější jsou samozřejmě ty vozy, tomu se říká rybák, ty dole. Ty této trati jako jedné z posledních tady dojezdily. Ví se, že to bylo přesně o víkendu 16.19.6.1985. A to většinou, že to bylo jenom o víkendu jezdili a to bylo v době, když se připravoval Spartakiáda. To byla strašná potřeba vagónový, museli jezdit na Spartakiádu extra vlaky, se stahovali všude hodně a tam, kde vozů bylo hodně, to nás Šovice, tak se nasazovaly pak tyhle staré vozy, které jinde měli někde připravený kopřivák. A to bylo úplně naposled. Dneska, když jedou ty kosávské linky, nějaká pára, tak jedou tyhle ty vozy. Oni jsou poměrně jako noví, protože my, co máme rádi historii, tak se nám to moc nelíbí, protože to jsou vozy z konce 40. let s maximální rychlostí 100 km/h, jako s dobrým topením. To je v podstatě rychlíkový vagón. Se k té páře nějak nehodí, ale je to nostalgie. Promiňte, ty se dochovaly, opět tomu říkal dobytčáky. Tady to bylo šedivý, asi bylo se uprostřed byla lavice, zády k sobě se sedělo, pak se sedělo pod bok nádo tam záchod. Jestli se dochoval nějaký? Nevím, jestli myslíte tyhle. Ty nahoře, ty se dochovaly v počtu asi 5 a spousta jich má občanský sdružení, který se jmenuje Posávský Pacific Čerčany, který je chtějí jako dát dohromady, ale většina je předělaných anebo podničených, takže jako k tomu je tak jsou zachránili. A těch vozů dole ty jsou jako poměrně běžný, tak je zachovaly desítky.
tady se markují nějaké mašinky, to máme rádi všichni, že? Tady vlevo dole, to je mašinka těch českých obchodních drah, taková malá slabouka, jak z pohádkovou mašinka. Vpravo nahoře to je ten běžný typ Cafe Mlejn, jak se tomu říká 97 nebo 310 0. Tohle je tuším nebraným. Tady vidíte smíšené. A co to vlevo, nebyl to Kraus lokomotiva? Vlevo dole může být Kraus. No, takhle vypadá. No, to bude Kraus. No. Ty 310 nahoře vpravo, tak právě těch je několik zachovaných, nějaký jezděj. A oni byli poměrně takový čiperný a relativně silný, no, takže když měli třeba 3-4 vagony, tak jako i do těch Čísovic jako jeli poměrně dobře, ale jakmile se tam přivěsili jeden vagon s uhlím, tak v tu ránu to bylo zlé a ona to sice vyjela, ale jako opravdu s tím měla co dělat. Pak trošku silnější byly ty 178, to jsou ty vpravo dole. Tady jestli někdo pozná, kde to je pořízeno. Je to někde u Modřan v době, kdy šly ledy. Tam vlevo, tam je pšenice, jsou ledy na pšenice, ledy. No tady jsou nějaké grafikony podle toho, oběh lokomotiv podle toho vlastně jezdí ty mašinky. Tak dole vidíte návrh turnusu, který je myslím z roku 1902. Tam je vidět, že jedna lokomotiva v Dobrýši byla, jezdila s vlakama. 5 jich bylo v Nuslích a dalších 6 jich bylo v Nuslích. A oni pořád řešili, jak to zracionalizovat, tak pořád je přesouvali mezi Dobříší a Vršovicema nějakou 1-2 mašiny, ale tohle to ještě nic není, no. Protože tohle je pár lokomotiv, jak tady píšu levo, tak vlastně jak se začala rozvíjet ta osobní doprava v 30. let, tak už byly potřeba vlastně nižší desítky lokomotiv a už to byl velký problém, kdy to se 3 desítky jsou vpravo nahoře, tam vidíte oběh, který je letošního roku. Vidíte, že se to moc nezměnilo, graficky je to trošku jiný z počítače, ale teďka se bude přecházet na německý systém, takže to už budou jenom vodorovné čáry a ty jsou takový jako hůře čitelný. Tohle to je oběh těch lokomotiv motorových, které tady jezdí o víkendu do Čerčan, asi na 2 párech. Tak tady jsou ty větší mašinky, ty jsou, se říká velký bejček a ty jsou zvláštní tím, že vlastně, když se v roce 1920 vymysleli, tak byly 2 varianty, jedna s přehřívačem jako ekonomičtější a lepší a bez přehřívače, 10, 11. A obě 2 se právě testovaly mezi Vraním a Čísovicema, která z nich je lepší. Jak samozřejmě to je rád s tím přehřívačem, všechny ty 1 až 9 se předělávaly na přehřívač a pak už se vyráběly. A to byla lokomotiva vyráběná spoustu let, vlastně až ještě po válce se vyráběly, takže se velice let. Tohle jsou všechno ty nejstarší. No. Vlevo je nějaká ta možná zatěžkácí zkouška u toho mostu v Měchynicích, vpravo jsou Modřany a dole je Dobříš. No tohle je současnost vlastně. Tohle je nejdokonalejší lokomotiva, kterou... 2186 a furt jezdí. Ano, to je jezdí, no. To myslel Karel Karlsdorf, jako řadu 170, v podstatě to byla lokomotiva vymyšlená pro obrovský obtížný úsek Arlbergské dráhy v Rakousku, která má asi 15 km vrcholový tunel a z obou stran je šílený dlouhý stoupání. Tak tam se poprvé jako osvědčili a byli tak dobrý, že vlastně přežili až do teďka. Oni se tím byli v celé Evropě, v celém Rakousku, Uhersku vlastně. A jenom v Československu se od první republiky modernizovali tím, že se předělávali ze sdružených na přehřátou páru, na dvojčité. To znamená, že se zvýšila jejich efektivita, jejich výkon a účinnost. No. Takže ty lokomotivy postupně samozřejmě degradovaly a jezdily na horších a horších výkonech, ale jinak byly určený pro nejtěžší nákladní vlaky, v podstatě pro nejdřív celý Rakousko-Uhersko a ty modernizované ty pro celý Čechy a pro celou Moravu a Slezsko. Ty lokomotivy byly natolik dokonalý,
zajímavý, že to se ani nedá pořádně popsat, jak chválit. Oni jezdili třeba na hlavních tratích, tak u nás mezi Českou Třebou a Prahou, tak měli normu 1250 tun nákladní vlak, spotřebovali ten jeden tendr uhlí na tu jízdu 100 km, je asi půl tendru vody, no a ty 1250 tun to je dneska jako takový slušný nákladní vlak. Takže vpravo to je Mechanický most, vpravo nahoře to je Bráník, vlevo to jsou Čerčavy. Tato lokomotiva 2186 tu tady uvidíte doteď, že to je doma ve Vršovicích. A jako že České dráhy plus další vlastníci, tak mají spoustu parních lokomotiv nově opravené. A tahle jako jediná snad v České republice je taková, že do poslední chvíle jezdila jako v pravidelném provozu už třeba pro filmaře a nějaký zvláštní vlaky, ale aniž by byla zrušena, tak vlastně byla opravena a jezdí do teďka, takže to je lokomotiva, která ona byla asi rok nebo dva mimo provoz. Byla nějaký období mimo provoz, ale papírově nikdy nebyla zrušena, nikdy vlastně nebyla mimo stav. Až tady jezdí úplně jiný lokomotivy 2 roky. Tady jsou takový ty základní, a vpravo nahoře, tam vozila hlavně nákladní vlaky do toho Mníšku, na vlečku, a za ní jsou vidět ta patrová jednotka, respektive 2 patrové jednotky. Ty tady jezdí standardně dvojice na Čerčany, vlastně pro ty nejvytíženější vlaky, a tam už se ta 1000 lidí vešla. No. To jsou ty starší ještě. To jsou ty starší dohromady, ty nejdou dělit a ty mají 3 nápravy podvozky, takže dneska v podstatě by to nikde tady nesmělo. No. Dole vlevo je nákladní lokomotiva, taková šikovná tendrovka, a ta jezdila hodně do Dobříše, osobní vlaky. Vpravo dole to je nějaká vytápěcí lokomotiva z Vršovic, a ty tady jezdili po válce taky hodně. Tady jsou nějaký ty nejzajímavější vozidla, znáte parní vůz Komárek. Vlevo je bojově, on se tady nejdřív zkoušel silně, ta lokálka vlastně ho potom vlastnila. Druhý jezdil někde v Libuchovicích. A jeden čas v roce 1908 tak se dělaly porovnávací zkoušky tohohle parního vozu na všech tratích tady, plus lokomotivy, která nejezdila na uhlí, ale jezdila na petrolej. V podstatě takové jako, dneska by se řeklo mazutky, jako olejový lokomotivy. No a ta neměla takový dobrý výsledky, ale každopádně oboje bylo jako významnou modernizací toho, co se na dráze dá všechno dělat. Ta dojezdila v Rakousku, Komárci jezdili tady. Tady je vidět, co se sem vejde za vznešený vozidla. Tak tohle je z loňské akce v festival Benešově v září. Tak to se sem dostala parní lokomotiva řady 354-7 klubu hysterekolevý dopravy, to je ta vepředu, a za ní je lokomotiva, který se říká Harbon, která vozila ty nejluxusnější rychlíky v Rakousku-Uhersku. Tak ta projela loňský září, tady tu tráť, tohle před Harbon. A kdy? Loni v září. Já jsem akorát viděl, že v Technickém muzeu. Technické muzeu je číslo 7. Ale oni fakt ji tady měli. No, tohle je rakouská 310.23, která tady hostovala. Jela ještě druhý den v sobotu, jela do Zruče. A ona teď má právě, jak jste říkal, propadlou tu hotelní lhůtu, takže teď nejezdí už. No. Tak se hledají miliony, aby ho opravdu. Já mám fotky, když to... Není moc vidět, ale je to táhli do muzea. Jo. No, další speciality 423, o té bylo řeč, parní lokomotiva vpravo dole, porovnávací zkoušky, vlevo dole první motorový vůz, ten je německý výroby, který se tady taky zkoušel, ale ten se tady nechyt. Vpravo nahoře křižíková elektrická tramvaj, která se tady zkoušela. A vlastně to bylo první takový moderní vozidlo zapájený na baterii. Dneska je, dá se říct, budoucnost některých tratí na železnici. Teď to o tom mluví, že tady budou jezdit na baterii. Takhle se to tady zkoušelo už před nějakými století. Co to zkoušelo? O tohle současnost už nedávná, ale
vlevo lokomotivy pro nákladní vlaky, vozily Slováky, vpravo to jsou takzvané ty bardotky zamračený, jo, tak ty tady jezdí na nějakých zvláštních vlacích. Jezdí furt? Jezdí furt, ale... Sice mají být jako mimo provoz, mají být... Český trh jich pár je a oni právě chtějí jako opravit, aby jezdili tady, ale zatím ještě nejsou hotoví. Takže tady lusovaný normálně, jednodenně teda. Nevidím furt. Soukromníci mají, to jsou asi ty soukromí, hodně tady jezdí. No. Tak tady jste se ptali na Číslovice, tak tady v rámci přehledu nehod jsou 3 takové spektakulární pěkné nehody. Ale musím říct, že s povděkem, že na rozdíl od jiných lokálek, tak tady nebylo nic úplně jako masakra, tragédie, že by přitom zahynulo více lidí, tak všechno to byly celkem běžné nehody. Takže tady vykolená lokomotiva vpravo nahoře, to bylo nějakým ze špatný údržby z vršku, vlevo dole to bylo porušení dopravních předpisů, že vyjeli proti sobě, no a vpravo dole to znáte, že v Číslovicích kvůli technický závodě, tak údajně naregilovala naštěstí bez cestujících. Minulé na cestě. No, Ježíš, to je starý. Tak tadyhle něco z 50. let, kdy vlastně pokročilo to řešení zkapacitnění trati sem, takže vlastně se začala stavět jižní spojka kolejová. Součástí toho bylo, že se skutečně nad stanicí Praha-Krč, kde byl obrovský kopec na Homole, se stoupáním z obou stran, tak ten se odbagroval. Ta kolej se tam přeložila, ta se potom odbagrovala dodatečně v těch místech a zahloubilo se to na několik desítek metrů. Dneska už tam vedou 2 koleje a už je to jakž takž přijatelný. Vlevo té paní výpravčí z Krče v době, kdy se tam otvíralo úplně nové nádraží, že to bylo součástí právě té výstavby té jižní železniční spojky. A klíčovou stavbou té spojky, tak to jistě víte, je takzvaný most inteligence, ten je vpravo dole vidět trošku. Který se stavěl 1949, bylo stavební povolení, začal se dělat pilíře, myslím 1950 a 1955 byl dokončen. My jsme se přeli, provoz byl zahájený, já to tam někde mít, až později. My jsme se přeli o to, že se vyskytly nějaké články, že tam jako ještě před tím běžným zahájením provozu vyjeli nějaký vlaky v případě závody na Smíchově. Tak se to potvrdilo, že to skutečně bylo, protože to má Radotínská kronika uvedený jako docela věrohodně. Nicméně to byly spíše jenom výjimky. No. Že já to tady rozebírám, že v podstatě se měla napojit ta levobřežní část trasou toho Posádského Pacifiku na Vršovice, aby se získala ta objízdná trasa kolem Prahy pro železnici. Ale jako nedařilo se to a hodně se to táhlo, takže výsledek byl definitivní až teprve skutečně v těch 50. letech, kdy tam vyrostla plnohodnotná ta jižní spojka a ta se před několika málo lety, tuším, že oni studia to tam budou mít někde, to myslím dodělávalo, tak se to zdvojkolejňovalo s výjimkou toho krátkého tunelu na Levou břehu, kde je jednokolejný kousek, ale to tolik nevadí, že tam těch vlaků moc nejezdí. Potom vlastně vzniklo... No, tam chybí ta druhá kolej na Moskvě, že jo? Vzniklo vlastně už takové dokonalé... To už tam je. Vzniklo vlastně dokonalé spojení obou břehů, které využívají dneska i RCčka, jaký západní expresy. Takže už si můžeme oddechnout, protože v době, kdy Vyšehradský starý železniční most je v havarijním stavu, teďka prohlášený, že se bude opravovat, v době, kdy se vlastně zdvoukolejňovala ta trať a ten most inteligence byl uzavřený bez provozu a jiná trasa nebyla objezdu než někde okolo Českých Budějovic nebo v Ústí nad Labem, tak jako to bylo strategicky hodně riskantní, ale nicméně
správce kolejový sítě, správa železnic to přežila, nic se nestalo, no, takže teď už je to dobré. A ten most teda Chuchelský, ten je dvoukolejný nebo jednokolejný? To je tam teda Chuchelský. Inteligence. Tunel, ten je jednokolejný právě. Pořád je jednokolejný. Tam to nejde akorát. Nedá. Protože to má nějaký průjezdný průřez daný, jako, aby tam mohly jezdit mezinárodní vlaky, nákladní vozy. A ten to nesplňuje, aby tam byly ty koleje. Tehdy to splňovali, když se stavil, když se razil, ale teď už ne, takže tam může být jenom jedna kolej. Ale je to kousek, takže ty vlaky tam prostě v tom místě, když se nepotkají, tak to chvilinku zdrží, ale není to tak hrozný. Pravo ještě jižní spojka. Jo, takže jednokolejně se tam zahájilo z 1.7.2024, dvoukolejně 24. října. Samozřejmě tam byla zastávka Křičerov, ta už fungovala dřív, ale se změnila. A vyrostla tam odbočka, se nespořilo. Pak to pokračuje na Pršovice seřaďovací nádraží bývalý, respektive dneska Praha zahradní město, ale to už je víceméně věc, která se této trati netýká. Můžu se zeptat ještě k těm projektům, že bylo v plánu teda při tom dvojkolejní odbočka jako do Dobřichovic, to je od nás? Ano. A kde tam měl být ten tunel přibližně, v jakých místech? To nevím, ale měla být skutečně trať do Dobřichovic. Já jsem tady asi ty projekty... No to bylo na tom právě nákres nahoře. Co byl předtím ten nákres nahoře, to je zastávka na Kladiště Rané. Ještě. No. Tak tam je vlastně Valašský nádraží a tady se to dělí a tady to mělo jít vpravo na most a směrem na ty Dobřichovice. To je jedna varianta, jeden projekt. Druhý projekt je z Modřan na druhý břeh. Dole ten projekt vlevo, tak to je počátek, tuším, druhé světové války. A to je projekt zdvoukolejnění celé té tratě, protože v době, kdy byly zabrané Sudety, kdy byly přeťatý ty hlavní tratě, hlavní tahy, tak se spekulovalo, který tratě ve vnitrozemí dostavět a zmodernizovat tak, aby mohli převzít tu dopravu. No. To jsou jenom projekty, ten papír, ten to snese, ale ty náklady na zdvoukolejnění celý té tratě, protože to mělo pokračovat ještě někam do Chabíčka a Brodu, tak ty byly astronomický, tak to bylo jasný, že tohle nikdo nikdy neudělal. Ale prostě byla to politická vůle vyvolaná okupací. My jsme totiž našli, že tady, kde dneska sedíme, bývaly i byty a údajně tady byli zaměstnanci právě železnice, kdy už se počítalo s tím, že se opravdu to realizuje. No pak to teda docela ale to bylo ještě v těch 30. Určitě tady byl nějaký stavební úsek, takže tady musely být nějaké ubytovací kapacity pro ten jednotlivý úsek. Jsme viděli tady něco tajemného, to jistě taky znáte, že v roce 1944 byly tunely mezi Davlí a Jihovým vybraný pro válečnou výrobu, se tam dělali kompresory motorů do letadel a v podstatě v té době byla jako výluka trvalá, je to vidět na tom jízdním řádu, že to tam je uvedeno, to je změna jízdního řádu, který platil 3.7. To byl jediný jízdní řád, který platil celý rok za války, ještě tehdy byly po půl roce jízdní řády, tak tohle to se dostalo až do té opravy a obnovený to bylo v roce 1945 v srpnu, než to tam vyklidili, ale samozřejmě, kdybyste o tom něco věděli, jakékoliv zajímavosti a údaje jsou vítány, protože o tom se prakticky nic neví. Já jsem se vás chtěl zeptat, já jsem se vás právě zeptat, jestli nemáte nějaký povědomí o tom údajně, když to bylo zavřený, tak ve Skokovicích měl být vyndaný jazyk z výjimky, aby se tam nedalo prostě, jestli je to fáma, nebo jestli to má nějaký podklad, nevíte. To nevím, ale je to klidně možný. Jako lidi byli převedení do Měchenic z Davle
A v podstatě tam byla nasměrovaná ta veřejná doprava, nákladní jako pro drobný odběratel. Ale jak to fungovalo, protože ta výroba, řekněme, kompresory, neumím si to představit, jo, ale museli dostávat nějaký komponenty, nějaký materiál, nebo minimálně uhlí na topení nebo něco. Takže jak se to tam vozilo, jak se píše o nějakých vozících, že jo, ale tak jako to opravdu potřebovali jako spoustu dopravních prostředků, aby to tam dopravili, aby tu produkci pak odvezli a z který stanice se to vyváželo, jak. No, jako údajně v základě na tom vlastně byla v Měchynicích udělaná ta pátá kolej, že? Je to možný, no, že připadá jako ty okolní stanice jako pravděpodobný, že nějak takhle to fungovalo a kvůli tomu se mohli rozšířit. No. Tak podle těch motorů, co tady máte napsaný, tak ten kompresor nebyl nic velikýho. No. Asi ne, ale jako... Ty Daimler-Benz motory používali do stíhacích Messerschmittů. Ten kompresor má asi takový rozměr, no a celý to zařízení může vážit tak někam k 20 kg. Takže to naložíte v podstatě i do malého auta na celou sérii letadel. Takže možná jak to takhle dopravovali, no, ale jako, že to jsou vlastně nepřístupné místa, takže zase jako otázka naložit to na nějaký drážní vozík, tak přijde logická, že vlastně ten vozík byl jediný, který se k tomu mohl dostat z té stanice, protože pokud se pamatuju, tak u těch portálů tam nikde jako žádný přité v kopcích, že ve skalách nikde tam žádný silnice k tomu nevedou, takže nějak to museli řešit. No a navíc vlastně jak tam nastavili ty stroje, tam byly nějaký podlahy umělý a museli tam tím vozíkem nějak projet, takže tohle taky nějak jako nepasuje, jakým způsobem se to tam mohlo dopravovat. No. Třeba to někdo vymyslí. Tak tady máte další hádanku. Jedna z lokomotiv českých obchodních drah, která tam prokazatelně jezdila, protože se jmenuje Modřany. A otázka je, jestli někdo nepoznáte, kde to je, kdy foce. Samozřejmě těch otazníků je milion. Já jsem si tady ještě napsal jednu poznámku, kterou jsme řešili s opravdovými fajnšmekry z dráhy, kteří ovládají technologii, včetně číslování vlaků. Že se nám tady vyskytly v roce 1960 vlaky do Dobříše a zpátky, které mají nějaký naprosto nezvyklý čísla. Taky nikdo nevypátral. Ne, to jsou čísla vlaků, jo, ale tehdy byly čísla vlaků do Dobříše, myslím, 37XX a do Čerča 36XX plus pak byly nákladní vlaky, ty jsou taky jasný. A pak byly akorát vyrovnávkový vlaky, třeba na uhlí, ty začínaly 10 000, ale jinak pětimístní čísla v té době ještě nebyly. Tohle to je prostě naprosto neznámý, nevysvětlitelný. A navíc, já jsem si než myslel, že to je překlep, ale tam ten vlak je vlastně ještě druhý, takže to není náhoda překlepování, ale nikdo to nemůže vysvětlit. Tak. To už je hodně třeba se to najde. No, tady jenom vzpomínám, že co se tady událo nedávno, znamená, že mimo jiný díky tomu, že vlastně ta doprava relativně hodně poklesla, tak se tady povedlo jako spoustu věcí opravit. To znamená, že ty tratě už nemají tolik pomalých rychlostí, je to dobře zabezpečeno, je tady spousta opravených budov, museli se opravit mosty, sanoval se třeba i ten Šampašský viadukt, opravoval se i ten Měchynický most, takže vlastně má únosnost i na relativně jako těžké lokomotivy, takže tohle je všechno dobrý. No, co je horší, tak samozřejmě to, že zásluhou Středočeského kraje, tak se neobjednává soudní doprava do Dobříše, až na výjimky, ale všechny vlaky končí v Číslovicích. No, to, co nikdo z nás nemůže ovlivnit a nikdo za to nemůže, tak je to, že je obrovský propad nákladní dopravy a v podstatě tady je propad té sezónní víkendové dopravy. A tak za to může trošku automobilismus a jiný styl života, a navíc jako ty vlaky, co tu jezdí, tak zřejmě kapacitně stačí, ale takový ty výkyvy, jak jsem tady ukazoval, ty 2800 lidí v pátek nebo v neděli, tak to už se sem asi rozhodně nevrátí.
Já bych řekl díky taky. Ale důležitý, že ty vlaky jezdí, že trať je pěkně opravená. Jezdí tady nostalgie, nádherná. Jo. A co na tom, že tu trať tady zachovávají jen kvůli tomu, že to je do Čerčan, že to je jako záloha, ta z Prahy na Čerčany se říká, jinak, že by to bývali už taky zrušili. Já jsem to taky slyšel, ale takových tratí. To jsou jenom pomluvy. A dneska se na tohle absolutně podle mě nehraje, takže spíš si myslím, že to je jako nějaká možná teorie, která dřív tady platila. Jo. A že se to jako s létama, jak to postupuje, se to traduje dál. Jsou takový místa, ale třeba jak se dopravuje kerosyn na letiště k Ruzini do nějaký stanice, tak tam vyloženě jako se opravil kus jedné trati protože to musí být ze strategického důvodu opravdu jako připojený ze dvou stran a plus nějaký místa možná takhle ještě jsou, ale v podstatě ten Pacifik je jenom jedna z mnoha možných objízdních tras, když se něco přihodí nebo kdyby opravdu se něco stalo, tak ty objízdní trasy se řeší nějakýma i vzdálenějšíma tratěma, ale které jsou kapacitní, rychlý, elektrifikovaný a unesou vozidla. Třeba tady jako není to elektrifikované, takže tady všechny ty vlaky by museli dostat takovou nezávislou trakci a v podstatě by tady ani nemohli. Ale to není jediný případ, těch objízdných tras, který my si dneska neumíme představit, dřív bylo plno, lokálky někde tamhle pod Dřípem třeba a to všechno padlo. Protože tam ty vlaky se tam ani nevejdou, tam nejsou vyhybky, tam nejsou stanice, to jsou mezistaniční úseky dlouhý třeba 20-30 km. Takže tam projedou dvě lokálky a mezi to se nic nejde. Tak potřebujeme na koridoru, tam jezdí ty ECčka, když je to zpoždění, tak jedou třeba po 45 vteřinách, takže tam jako to žádná jiná trať nenahradí. Určitě. Tady se ještě zastavím, to jistě znáte. Takže lokace na této trati se objevuje spoustě seriálů a filmů, některý opravdu stojí za to. Já teda nejvíc si považuji obecnou školu, kde jede zdejší lokomotiva a jsou to nádherný záběry. Těch filmů je samozřejmě spousta, to jistě si vzpomenete i na desítky dalších a jenom tak, co mě napadlo, tak je tady asi 5 nebo 6, to nic není. Takže i v dnešní době se tady natáčí. toho filmu, vpravo. To jsou výřezy z filmu, normálně originální. To je tady na té trati teda, jo? To je na Dobříž, do Malý Hraštice. To tady nic nepřipomíná, no, pardon. Tam jsou takový ty záběry, tehdy drony ještě nebyly, tak je to z letadla nebo z balónu, ty ze zhora, ty nádherný. Takže tu teda chlapci nejeli do Benešova, jak říkali, že? Ne. Tam je samozřejmě tohle je takový ten švindl, který se používá při natáčení všech filmů. Že to někde začne a nemá to logiku, jo, ale tam je důležité, aby to bylo pěkný. No. Dneska ta tolerance k těm filmům je jako ještě, řekněme, volnější. Takže skupina lidí, která vždycky v tom hledá nějaký chyby, že tam něco blbě, nemá něco logiku, nebo lokace tam označená špatně, ale hlavně, že je to hezký. Tak, ano. A prodá se to. Je to sympatické. Jo, tak tady je jenom takový závěr. Chci říct, že lokálková poetika tady stále zůstává i navzdory tomu, že se to tady celý zmodernizovalo. Tohle to jsem vyfotil v době, kdy jsem tam dělal reportáž v Jílově u Prahy. To je zrovna taková ta stanice, kde se točila ta inscenace Nepodepsaný knoflík. Tam to opravdu stálo za to, takže to bylo velice dobrý focení, takže děkuji pracovníkům, kteří tam vyšli vstříc. Škoda, že už jsou pryč semafory. Už je všechno pryč. Boudička, zaměstnanci, možná jedně ta Leverkusen nepřežila. No to je ode mě všechno. Tady máte na mě, když tak kontakt a já jsem tady už prodával tuto knihu, kde máte řadu těch fotografií, které jste tady viděli. Takže ještě tu mám
3 kousky, kdybyste opravdu někdo chtěl, tak je za 400 korun úměk malý. Si udělám tady takovou reklamu. Jinak vám děkuji za pozornost. Děkuji.